Už. Takže. Vítejte na druhé procházce. Toto byla Kačina zmrzlina. Byla, ty vole. Prosím, jmenuje se to Mambo. Mambo. Takže, máme tu Katařinu. Katušku tu máme. Pak tu máme Leničku, Janičku, Lucinku, Moniku, Filipa. Moniku. Tak, ušli jsme docela dost cesty. Ale to už nemůže. Ano, ale pozor, musíme jich přeběhnout. Nemůže to takhle zůstat. Tak, dobrý den. Musíme s vámi natočit magazín. Jo, magazín. Takže, jak se vám dneska daří? A jak se vám líbí procházka? Super. No, jak se dneska máte? No, dobrý. Zase. To byla Lenka Donalová. Teď tady mám Jančku. Co říkáte dnešní procházce? Tak bezvadná. To dobře vymyslel. Jo. A jak si máte? O, to je mi opravdu líto. No. Tam dozadu radši nepolezu. Takže to byla Jana Dohnalová. Sami si dávají závody Monča a Lučka. No, Lučka přibíhá Moniku. Je to dobře, no, tak vyhráli obě, no. A já si dávají zápas. Ale já už opravdu nemůžu. Takže to radši vypnem. No, ještě natočíme magazín s tom Kateřinou. Můžeme tady. Paní Kateřina nám stále utíká. A tím to končí naše procházka.